V podstatě bych řekl, že to byla pro mě jedna z takových jako nejstresujících výstav, protože vlastně většinu z vás jako znám a o to mám větší trému, jako, když tady mám ukázat, co jsem tady, co jsem těch 7 let dělal. No. Co bych ještě chtěl říct, že se tady odehrává, nebo by měl odehrávat takový jako projekt, možná jste si tam všimli takového paneláku, kde v ideálním případě by měli někteří infiltrovaní umělci kreslit a ta produkce, ty kresby se za nějakou symbolickou cenu budou prodávat a peníze z toho by teda šly na pomoc Ukrajině. A tím bych chtěl říct sláva Ukrajině a Putin ať zhoří v pekle. To je tolik ode mě a děkuju, že jste přišli.